Tak, dobré odpoledne, přátelé, vítejte po delší době. Honzí Bartaně poprosil, jestli mu neporadil nějaký cviky jednoduchý na to, aby se trošku podařilo uvolnit krk a záda u bicích, ale ono to máte stejný u piana u bicích. U těch nástrojů je ten problém, že my máme trošku takovou tendenci u toho nástroje sedět jak opička. Ta tendence je násobená ještě i tím, že všichni strávíme aspoň nějakou dobu ze dne u počítače. A počítač nebo piano, to je ten samý problém. Děláte takhle, máte tendenci se nahrbit. To je první věc. U bicích, u piana, u všeho, co chcete. A čili záda, krční páteř, že jo? Jeden problém. A druhý problém je ten, že jestli když to ukážu takhle, tak vlastně u piana já mám nějak takhle ruce nebo u bicích a jsou stažený prstní svalstvo, je úplně stažený dohromady. Takže mám dva jednoduchý cviky pro vás, který mě naučili ve Vinohradech, když jsem se úplně složil se zádama kdysi dávno. Tak mě tam na rehabilitačním naučili dva jednoduché cviky. Jsou opravdu jednoduché, ale fungují. Doporučuji vám je dělat, pokud máte problémy, tak třeba každých 5 minut při cvičení si dejte na těch tak půl minuty pauzu. A ono je to i dobrý pro prokrvení se mozku a udělejte následující věc. Takhle tak si dáte, zamknete do sebe ruce, zamknete je, jo, a uděláte tohle. Úplně dozadu a zase dopředu, jo. Ty ruce jsou zamčené, čili jakoby je tahám od sebe, jo. A jdu úplně za záda, teda za hlavu. To znamená, jde mi vlastně o to, abych tohle všechno protáhnul. To je celý. Jo, když to ukážu z boku, tak jsem nějak takhle. A udělám tohle. To je celý. Jo, a tím se to celý protáhne. Tohle je jeden cvik. A druhý je takový, že sedíte u toho nástroje, u kterého jste, u bicích, u piana, to je úplně jedno. Ta jedna ruka, u mě teďka levá, je na noze. Tu druhou dám dopředu, kolmo vlastně k té klaviatuře a jedu do té druhé kolmice až dozadu. Čili celé tělo jde do rotace, podívám se za tou rukou klidně a jdu na kolmo a jdu zase zpátky. Jo? Jednoduchý pohyb a jde vlastně o to, že celé to tělo se musí takhle protáhnout, protáhne se vlastně tohle svalstvo, prostě to všechno, co tam je. Jo? A to samý udělám samozřejmě na druhou stranu. Což já tady neudělám, protože tady mám balkón. Takže tyhle ty dva jednoduché cviky, čili jeden je tenhle ten, až za hlavu, druhý jsem rovně u nástroje a jedu do kulmice. To je celý. Tohle, když si dáte každých 5 minut u počítače, u čeho sedíte a cítíte, že to není úplně v pořádku, tak by vám to mělo pomoct. Samozřejmě, jaksi premisa k tomu je taková, že se snažíme u toho nástroje sedět pořádným způsobem. Pokud u toho někdo opravdu sedí takhle, tak jak opička, tak se nemůže divit tomu, že ty záda začnou odcházet. Pořád by to mělo být o tom, že když sedím u nástroje, tak by brada měla být co nejvíc dozadu. Jo? Protože mi jde o to, aby ta krční páteř dělala to esíčko, který má dělat. Když sedíte takhle, tak ta krční páteř je nějak takhle, takový esíčko, ale opravdu veliký esíčko. Vlastně ta hlava je předsazená před tělo a protože ta hlava je hodně těžká, no tak logicky ta krční páteř začne bolet. To prostě musí, jo? To nechceme, takže my chceme, aby ta hlava pokud možno svým těžištěm byla nad tím tělem. Jo? Čili hlídám to tak, že vlastně při cvičení koukám dopředu, nekoukám dolů, pokud možno, když se jo, nemusím koukat do kláves, tak se do nich fakt nekoukám, ono v nich nic hezkýho není, samý klávesy, to už jste viděli. Takže koukejte dopředu, klidně zavřete oči. Jo, jenom poslouchám tu hudbu, která mi leze z toho nástroje a bradu mám co nejvíc dozadu. A tím pádem i ta krční páteř by měla být nějakým způsobem v pohodě. Tak to všechno, mějte se hezky, zdraví vás Ondra.